Dá si trošku ještě přivřít to okýnko. Dobrý. Tady teda nevidím nikoho známýho. 15. Tak jdem na to. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1. Pravá 1, 120. Do levý 2. Levá 2, váže horizont, pravá 2. Levá 2, váže horizont, pravá 2. Do levý 1, 120. No. Pravá 1, dlouhá, utáhne do levý 3. Pravá 1, utáhne do levý 3. Pravá 1, tady utáhne. Do levý 3. Váže pravá 3, dlouhá, utáhne. Váže pravá 3, dlouhá, utáhne. Utáhne, 50 had. Pravá 3, 120, přes horizont. Pravá 3, 120, přes horizont. Levá 4. Do levý 4. Do pravý 3, 30. Levá 2. Pravá 3, 30. Levá 2. Váže levá 1, brzda pravá 6 plus. Jo. Tady brzda pravá 6 plus. 100, do levý 3. 100, levá 3. 100, pravá 3, dlouhá. Pravá 3, dlouhá, tady je tam brácha, jo? Utáhne, jo, jo, jo. Utáhne dvakrát. Utáhne dvakrát. Pravá 3, dlouhá, utáhne dvakrát. Levá 5, dlouhá, levá 5, dlouhá, do pravý 4, váže horizont, levá 1. Pravá 4. Váže horizont, levá 1. 60. Horizont. Levá 3. 30, do levý 4, levá 3. 30, do levý 4. 30, pravá 7. Pravá 7, do levý 6. Pravá 7, do levý 6. Váže levá 1, 100. Váže levá 1, 100. Do pravý 6, do levý 6. Pravá 6, do levý 6. Pravá 6. Do levý 6. Do levý 6. Pravá 2, dlouhá, utáhne 5. Pravá 2, dlouhá, utáhne 5. Tady. A do levý 7. 250. Bude pravá 2, 50, pravá 3. Tady pravá 2, drží. 50, do pravý 3, tam drtek bych zpomalil, jo? Tak, no. Do levý 2, 150, přes horizont brzda levá 6. 150, přes horizont brzda pravá 6, ne levá 6, pardon. Tady levá 6. 30 a brzda levá 5, odboč uzdi. Tady levá 5, odboč, odboč, uzdi. Váže pravá 3, do levý 3. Váže pravá 3, do levý 3, do pravý 2. 150, přes horizont vlevo. Pravá 1, dlouhá. 100, váže vpravo, hop. Váže vpravo, hop. Tady je ten hopek, jo? 120, pravá 2. No. 30, levá 2, pravá 1. 50, brzda levá 5. Brzda levá 5. 50. 50, pravá 2, do levý 1. 100, úzký had. 100, úzký had. A tamhle bude hned brzda pravá 7, odboč, jo?
Jo. Tady bude brzda pravá, 7 odboč, vynáší, vynáší, 100, kope pravá 2, kope levá 2, pardon, kope levá 2, do pravý 1. Váže levou 2, rozbalí dlouhá, na horizontu levá 3, kopne. Na horizontu levá 3, kopne. Ještě, tady máme ten horizont levá 3, kopne, jo, tady, hnedka. Na horizontu, až záru, na horizont brzda pravá 6. Tady, jak jsou ty lidi, budeme odbočovat, jo, pravá 6. Tady, pravá 6, 30 do levý 1. Tu jo, 30 do levý 1, 50 dolů, levá 2, kope. 50 dolů, levá 2, kope 50. Pravá 1, do levý 1. Váže brzda bordel do pravý 6. Tady váže brzda bordel do pravý 6. Hned levá 8. Hned levá 8, do pravý 1. Do pravý 1, do levý 1. Pravá 1, cíl, utáhne brzda, jo? Tady brzda, tak. Moc hezký, Davide, moc hezký. Super.